Takže vážení youtuberi, tak tady je Tomáš. Právě se nacházím u vodního díla Nýrsko, což je vodní přehrada s pitnou vodou pro Domažlice a Klatovy. Takže se jdeme na to podívat. Aspoň se podíváme, jaká je tady krásná příroda na Šumavě. Takže vážení, tak tohle je pohled, když přicházím k vodnímu dílu Nýrsko. Takže se jdeme podívat na pohled k vodní nádrži. Tak a teď jsme tady. Tak tohle je zásobárna vody pro Domažlicko. A že tu je krásně. Koukneme se na obvod přehradní nádrže. Tak a jdeme se projít. Zhruba k nádrži, k vodnímu dílu Nýrsko se dostaneme od silnice směrem z Nýrska na Železnou Rudu. Je tady odbočka v lese, ale bohužel k vodní nádrži oficiálně autem se nedostaneme, takže musíme po svých zhruba tak 400 až 500 metrů. Díváme na tu krásu, co tady nám vodní nádrž Nýrsko dává. Takže tamhle je obec a tady máme přehradu. Vodní nádrž. Takže právě, co se nacházím na vodním díle Nýrsko u Železné Rudy, tak vám, vážení, můžu říct, že není to takový zpřísněný režim, co se týče příchodu k vodnímu dílu, jako u nádrže Želivka. Jenom abyste viděli, co je tady v okolí. Takže jdeme na další pohledy, se vám bude líbit. Tak to je v podvečer na vodním díle. To je fakt nádherný.
Tady ve vodě je případný prstenec. A my se jdeme podívat jenom tady na druhou stranu přírodní nádrže nebo vodního díla Nýrsko. Tak. A tady je pohled na vodní dílo Nýrsko. Tak vážení, a my se vydáváme směrem na Železnou Rodu, nebo respektive já se vydávám na Železnou Rodu. Chtěl jsem vám ukázat něco málo z vodního díla Nýrsko. Zdejší vodní dílo je nádherný, nebo respektive mně se to líbí, je to v přírodě. Tak jsem konečně v rámci točení tohohle video dokumentu nebo tady to cestovatelské vášně zajel na Nýrskou přehradu. Jestli necelý kilometr nebo 2 je zastávka vlaku, takže od Prahy vlakem se dostanete, který jede přímo na Železnou Rodu, se dostanete sem do stanice Nýrsko nebo Dešenice, nebo jak se to jmenuje. A odsaď zhruba kilometr a půl nebo 2 kilometry můžete sem dojít. Je tady fakt nádherná příroda, klid, čerstvý vzduch. A teď už se zdá, konečně i ochlazuje trochu. Takže vážení, já si jdu užívat zatím zde v jižních Čechách, nebo respektive zde na Šumavě. Jedu si užívat klidu do Železné Rudy. No a pokud bude něco zajímavého, tak vám to splodím. Promiňte, já se koukám úplně někam jinam, protože mi to tady fascinuje, ale prostě vyzkoušejte. Fakt Železnorudsko je nádherná krajina. Najde se tady ubytování. Skromný, ale i pichový v Železné Rudě. Ubytujete se tady zhruba od 200-250 korun až klidně po 1000. Máte skromný rekreační zařízení anebo pichovou vilu. Záleží na tom, jak vy jste náročný. Já jsem méně náročný, tak jsem si vybral rekreační středisko u Krále Šumavy v Železné Rudě v ulici k Samotám. Takže vedle mám hlavně cukrárnu. No, ne, že bych se cpal do téma, ale láká mě to. A hlavně hned za rekreačním střediskem mám vlakovou zastávku, takže omezený možnosti na výlety. No, je v Cukuletu. Takže já se s váma loučím z vodního díla Nýrsko. Se s váma loučí Tomáš za Kelly TV. Takže čágo a mějte se.